Daniel Defoe, ano, ten, co později napsal Robinsona Crusoe, vydal v roce 1697 esej o projektech. Psal v ní, že jeho doba je dobou projektů, tak jako žádné jiné období předtím. To byl konec 17. století. Ten by se, pane, divil, kolik my máme dneska projektů. Obklopují nás ze všech stran. Máme klasické typy projektů, jaké znal už Defoe, například stavby. Zvykli jsme si, že každá stavba vyžaduje projekt, projektovou dokumentaci. Nebo máme velké technologické projekty, jako byl projekt Apollo, který dostal člověka na Měsíc. Určitě se vám vybavují další typy projektů. Softwarové projekty, projekt reformy financí, projekty změny firemní kultury, také muzikanti, kteří dříve mluvili o tom, že připravují nové album, teď pracují na projektu, filmy vznikají jako projekty a tak dál a tak dál. Co to vlastně je projekt? Jak byste odpověděli? Nezajímají nás teď náležitosti projektů, projektová dokumentace, projektový manažer, metodologie, řídící výbor a tak dále. Zajímá nás to nejpodstatnější. Na co vlastně projekty jsou? Kdy je třeba sáhnout zrovna po projektu? Nebo když to vezmete z pohledu manažera, kdy je třeba použít projektové řízení, protože obvyklé liniové řízení není vhodné. Dovedete to vyjádřit krátce a jednoduše? Před lety mě okolnosti donutily si na tuto otázku stručně a jasně odpovědět a to se mi od té doby mockrát hodilo. Nabídnu teď tu odpověď k posouzení i vám. Nejdříve liniové řízení. Liniové řízení je vhodné v situacích, kdy se pohybujeme po vyjetých cestách. Pekař peče rohlíky, automobilka vyrábí auta, pojišťovna pojišťuje. To je business as usual. Jde o to, aby se věci dělaly rychle, dobře, s co nejmenšími náklady. To je úkol pro liniové řízení. Na druhou stranu projektové řízení je šité na míru situacím, kdy se pohybujeme mimo vyjeté cesty. Máme udělat něco, co neděláme každý den, nebo jsme dokonce ještě nikdy nedělali. Zavést ve firmě informační systém nebo dopravit člověka na Měsíc. Ve vzduchu se přitom vznáší riziko, že se to vůbec nepovede, že k cíli nedorazíme. Kdykoliv se pouštíme mimo vyjeté cesty, začneme se chovat projektově. Sepisujeme si, co všechno budeme potřebovat, jak na sebe věci budou navazovat. Když se jedná o velkou a drahou záležitost, zkoušíme modelovat, co může nastat a tak dále. Rozumný člověk ví, že se v takových situacích nevyplácí střílet od boku, nebo to řešit tím, že přijmeme opatření pro dobu, kdy budeme mimo vyjetou cestu a tak dále. Takže, abychom to shrnuli, tady máte příklad. Je trochu za vlasy přitažený, ale dobře se pamatuje. Zadání je vyzvednout peníze z banky. Jestliže se jedná o to, aby pokladník tak jako každý týden vyzvedl peníze z banky, jasně to spadá pod liniové řízení. Jde o to, aby se to provedlo bezpečně s přiměřenými náklady na celou akci. Jestliže se naproti tomu jedná o přepadení banky, je to jasný úkol pro projektové řízení. To je výprava mimo vyjeté cesty, bude to vyžadovat modelování toho, jak co bude dlouho trvat, co se může stát a tak dále. Vyhovuje vám tedy představa, že projektové řízení se uplatňuje mimo vyjeté cesty? Chcete-li k tomu něco poznamenat, napište mi to a já to vyvěsím na naše výletní stránky. Zatím jsme uvedli krajní případy. Na jedné straně pohodlná cesta, na druhé straně naprostá divočina. Ale není jen černá a bílá, je i šedá.
Jsou cesty, kterými se dá projet, ale ne každým autem. Podobně jsou projekty dramaticky nových věcí, jako byl ten projekt Apollo, někde na druhém konci spektra třeba projekt stavby rodinného domku a možná někde mezi tím zavedení velkého informačního systému. Teď přijde důležitá otázka. Jestliže se shodneme v tom, že situace, kdy se pohybujeme mimo vyjeté cesty, vyžaduje projektové myšlení, proč se teď nesetkáváme s tím, že by lidé a firmy vypracovávali své projekty, jak překonat současnou krizi? Vždyť teď se opravdu ocitáme mimo cesty, po nich jsme se dosud pohybovali. To je například vidět i z toho, jak se kdekdo snaží vyznat se v nynější situaci srovnáváním s velkou hospodářskou krizí ve 20. letech. Proč tedy ani firmy, které jsou zvyklé s projekty pracovat, to jako projekt v naprosté většině nepojaly? Co říkáte? Máte-li na to názor, napište. Příště se tomu budeme věnovat. Teď si dovolím varování. Jestliže vás tenhle pohled na věc zaujal a říkáte si, na tom něco je, hned příští týden svolám pár lidí a zamyslíme se nad tím, jestli bychom si nějaký firemní projekt nazvaný krize nemohli vytvořit, pak pěkně prosím, zadržte. Vzpomeňte si na poučení z Ezopovy bajky o skřivánkovi. Lepší než svolat lidi a přemýšlet o našem projektu, je zamyslet se nejdřív nad svým projektem. Z některých vašich ohlasů je vidět, že jste postřehli, proč je důležitá i ta bajka, nejenom samotné závěrečné naučení. To naučení by se konec konců dalo vykládat, že se člověk nemá ohlížet na druhé. Ale o ničem takovém, nebo dokonce o sobectví, ta bajka nemluví. Neříká, že ten sedlák byl zahleděný do sebe, nikomu jinému nevěřil. Bajka mluví o tom, kdy začal brát věci opravdu vážně. Vnímáte to stejně? Je určitě do jisté míry užitečné přemýšlet, jak se zachovají finanční trhy, co podnikne Obamova administrativa nebo co udělají Číňani. Ale teprve, když se soustředím na svůj akční rádius, začnu brát věci tak vážně, jako ten sedlák v bajce. A k tomu s tímhle výletem směřujeme. Když se váš vlastní plamen pořádně rozhoří, je váš akční rádius větší.